nevedou se celá fyzika ho vrátila do první třídy a upřímně to bylo těžší, než se zdá. Takže jestli tě zajímá, jak jsme na tom a jaké známky dostaneme, tak se dívej až do konce. Dobrý den, třído. Jmenuji se Bambas. Přijde ti na tom něco vtipnýho? Ne. Jak se jmenuješ ty? Tebe si ho hlídá. Omlouvám se, pane učiteli. Sednout. Tak, jsme tady všichni. Fizi. Tady. Humík. Zde. Kvítek. Tady, ale pane učiteli, já se jmenuji Vítek. Mám psáno Kvítek, budeš Kvítek. Dobře. Domča. Tady. Kája. Tady. Dom. Zde. Zde. Tak. Naše první hodina bude matematika. Pane učiteli, já nemám matiku, ale mám chemii. Neboj se, panáčku, já tě naučím počítat i tak. To určitě. Tak, první příklad. Já nespím, nespím. To vidím. Tabule. Já nic neumím. Vážně! Tak jedna plus jedna, a tam zatím nic není, tak to bude 0,2, ne? Ty jsi taky 0,2. Běž si sednou, tohle nemá cenu. Tak jo. A sundej si ty trailer. Já mám fajně svůj věk. Takže je musím mít. Vůbec nechápu, jak z toho ostatní žáci můžou mít pětku. Podívejte se, mám opět jedničku. A dom jako vždycky pětku. Jako pětku vždycky. Tak přijdu. Jednotlivé zkoušení nám ukázalo, že neumíte nic, budeme trénovat dál, napíšeme si celá třída společný příklad. Jedna. Ale pište si všichni. Jedna plus dva plus tři děleno osmi krát dva. Karolino? No? Píšeš si? Píšu. Nebo datuješ do telefonu? Ne, píšu. Odevzdat. A vrátíte mi ho? Na konci školního roku. Ne? To je zajímavý příklad. A jaký bude výsledek? To právě nevím. Potom je tam ten otazník. Asi Bambas, ne? Já si myslím Bambasové. Tak, třído, vyšel někomu už výsledek? Ano. Výsledek vyšel 4. Ne. Jo. Ne. Jo, mám to tady spočítaný. Ne. Jo. Tak učitel si ty, nebo já. No vy, ale já s tím mám správně spočítaný. Jako vždycky. Jako vždycky? To tady vidím. 2, 3, 4, významky, nic moc. Samozřejmě se někdy spletu, ale tohle to mám na 100% správně. I teď si se opět spletu. Někdo jiný? Někdo jiný správný výsledek? Já to mám určitě dobře. Všichni jste hlupáci. Já doufám, že tohle neplatí pro mě, pane učiteli. I pro tebe, i pro tebe. Naše další hodina bude výtvarná výchova. Připravte si pomůcky. Můžu mít dotaz? Prosím. Co budeme kreslit? Mně. To není tak těžký na přemýšlení. Lidi, já se hrozně bojím, že dostanu horší známku než jedničku, protože mám samý jedničky a kreslení mi moc nejde, nevím, mám to úplně deprese. Ne! Kluci, nechte toho, já se snažím jenom, chci mít dobrý známky na rozdíl od vás. A nechte mě, musím se soustředit. Za tři. Ale pane učitel, to je úplně přesná podoba. Za tři!
O, děkuju, panu Stele. Zase na ruce. Aspoň trojky. Ale je to spíš pětice. Ale není to pětka, panu Stele, jste krásně. Další pán na holení, Lukáš. Já jsem se fakt snažil. Výborně. Prosím. Jedna až dva. Já půjdu na kopereček, ale můžu mít dvojku. A poslední. To si myslím, že se mi povedlo, pane učiteli. Povedlo. Oh, super! Ne! To měla být jednička, ach jo! Lidi, já bych tak moc chtěl vyměnit učitele, ani nevíte jak. Jo, přestávka! Co se děláte? Tuhle část školy vůbec nemám rád. Já bych radši jel furt a žádný přestávky bych vůbec nedělal, jenom na záchod. Lidi, málem bych zapomněl, ale chtěl bych zmínit, že jak se můžete podívat, tak tady mám tenhle ten stylovej batoh, který pokud byste chtěli, tak najdete na stránce fizishop.cz, kterou máte dole v popisku, tak rozhodně běžte a můžete si ho koupit, myslím si, že je fakt super. Pojď, Karo, pojď do mé! Tak žáci, naše třetí hodina bude hudební nauka, konkrétně zpěv. Jako první nám půjde zaspívat Kájo. Tak třeba skákal pes přes ohles, to je tak na 4 až 5. Můžeš být další pořadí, prosím. Zase, co? Pojďom čo? Prší, prší, dnece, pojedeme, pojedeme, na luka, až mu tačka zapuká. Kupu. Bez tý třídy bys to vůbec nezvládl. 4 až 5 po srdce. A on řekl kuku. Moje další pořadí. Co? Ne. Já nevím, co pak zaspívat. Spust. Pan učitel Bambus je pecka, lidi a žáci ho mají rádi, on je fakt skvělej. Super! A co dostanu za známku, pane Bambusi? Dvojku. Super! Tak a jelikož se nám hodina blíží ke konci, dáme si ještě domácí úkol. Jupi. Já to dám. Učebnice strana 63. Cvičení A, B, C. Pane učiteli, a to bude všechno, když je to necelá jedna stránka. Ale když toho máme trošku, ne? Dobře, dobře. Pane učiteli, sorry jako, ale já musím na autobus. Jedeme za 5 minut. Vážně, hodina ještě neskončila. Čau, zítra. Já vám řekám. Asi ne. Nic dopisovat dále nebudu. Tak, jakož už nám zase jeden utek, tak to pro dnešek zabalíme. Můžete odejít. No já tady chci být až do konce, hodina ještě neskončila, máme ještě 5 minut. Ale samozřejmě nám tady zůstane Fizi a Domča. Minimálně 2 hodiny po škole. Naschledanou, pane učiteli. Už se těším, že jste. Už se těším na zítřejší vyučování. Zase klasicky někdo musel zůstat po škole. Pane učiteli, tak už jsme tady jenom sami dva. Dva? Kam zmizel? Odešel. No, tak za to, že jsi tady zůstal sám, tak si spolu dáme ještě 3 hodinky. Češtinu, matiku, fyziku. Co? Ne! Lidi, já si myslím, že tohle z toho video už můžeme asi úplně ukončit. Nechci tady být další 3 hodiny. Ach jo. Každopádně, pokud se vám líbilo, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 000 lajků pro další video ze školy. Každopádně, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte dolů a klikněte. Můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa. Zase čau.
Počkej, počkej, scháníš v Nerf zbraně barevný slis a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už ti nic neunikne. Měj se hezky, čau!